namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu. To jsou oni. Kamna stromboly N02. Oproti klasickým strombolům, který se prodávali dříve, tak stromboly N mají vlastně navíc externí přívod vzduchu, čímž ušetříme palivo, samozřejmě i menší víření prachu, to mají rádi hlavně hospodyně. Kamna stromboly N02 mají boky, spodní část i horní část keramický, kde si můžeme vybrat zhruba z 30 až 35 druhů odstínů, přímo pro vás ideální do vašeho interiéru. Kamna mají výkon 6 kW, proto jsou ideální do 170 metrů krychlových. Takže natáčení do stran kamen stromboly. Máme tam 3 pozice. Skvělé. Jelikož jsou kamna stromboly otáčecí a horní vývod se otáčet nesmí, tak tady máme tento prstenec, který se otáčí a tím zůstává kouřovod na svém místě. Přívod externího vzduchu je v zadní části kamen, kde přivedeme pouze trubku. V dolní části kamen otevřeme pouze na klik. Máme přívod vzduchu primární a sekundární. To znamená jak dvojité spalování, tak i oplach skla. Dvojitý oplach skla, tudíž sklo je vždy čiré, pokud samozřejmě používáme suché dřevo. V horní části máme veliký popelník, kam se vejde docela dost popele, takže nemusíme vynášet každý den popel. Zde máme otevírání samotných dvířek, velice, velice prakticky se otvírají, jednoduše. A zde vidíme spalovací komoru, která je z části vyšamotovaná, spodní část je ocelový plech. Tento druh kamen vymyslela vlastně firma Romotop. Všichni ostatní výrobci zkouší ač někdy dobré, někdy horší, vždycky jsou to ale napodobeniny. Firma Romotop neustále kamna vyvíjí a proto je tady teď nová řada N. Kamna s keramikou nebo s kamenem mají velmi dobré akumulační schopnosti a proto je doporučuju hlavně do bytů, do domů, kde třeba nejste doma nebo přes noc prostě kamna zatopíte a přes noc vyhasnou. Jakmile vyhasnou, stále nám akumulace funguje a vyhřejvá nám po dobu 4 až 6 hodin krásně obytné místnosti. Naše firma vám nejenže kamna prodá a přiveze přímo k vám, ale jsme schopni vám zajistit jak výrobu komínových systémů, tak i následné napojení na topné systémy. A to vše levně a dobře díky našim partnerům, které máme po celé České republice. Neváhejte nás kontaktovat, rádi vám vybereme kamna, který budou vhodný na vaše účely a do prostoru, který vy zrovna máte. Samozřejmě důležité je vždycky výběr už dopředu kamen, kde spočítáme tepelné ztráty a tím předejdeme případným reklamacím, že kamna netopí, nebo že moc topí, nebo že dechtují a tak dále. Volejte, mailujte, rádi vám poradíme. Rozumíme tomu. Namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu.